Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Siege Survival Gloria Victis, OK. Dobrá, začátek, napít. Všichni se pojďte napít. Ty bys mohl zatím mít provodu, než oni se napijou. Pro tu špinavou sice. Tak, jo. Nás bude čekat asi útok, myslím, že teďka. Ano, bitva je dnes. Oni jsou hladoví, mají žízeň. Vody máme spousta, ale ty špatný. Tu můžem převařit. Ono by to mělo jít. Šmely mít. To bychom teoreticky z toho mohli udělat ještě jídlo, to by mohlo být v pohodě. A teď pojď sem, pojď vybrat tohle, ty se pojď teda taky napít, ty pojď vybrat tu vodu. Jasně, teď ty se pojď napít sem. Okej, pojď ještě vybrat tohle, pak se půjdeš napít. Tak, máme cihly, teď máme materiál a já úplně nevím, co s tím materiálem chci dělat, takže to zatím dělat nebudu. Teď vůbec nevím, co chci dělat, to prčicu. OK, co s tebou chci dělat? Opravovat věci, můžeme něco opravit? Opravit nemůžeme. Co? Upgrade. Tohle, OK, další cihly, další nástroje. Počkej, dřevo, kolik máme dřeva? Prkna. Prkna můžeme asi dělat, prkna jsou důležitý. Tak, ty jsi hotový, pojď se napít. Ty jsi lehce nemocnej, což je hnus. Chtělo by to vyrobit nějaký léky. No, ty umíš co? Jíst. OK, líp. Dobrá. Můžeme vyrobit nějaký léky. Ty jsi napitej. OK. Čtyři bylinky to chce? To je hnus. Převařit vodu, to je pravda. Dobrá, no. Ty umíš craftit, že jo? Já si to nepamatuju. Mně se to plete z předchozí sérií a zapomínám to, protože jedu dalších x různých sérií a videí a všeho. Dobrá, převaz mi vodu. Tak, výborně. Butcher's table, pravděpodobně zkusíme se podívat, jasně to víme. Dobrá, chceme tu karkas zpracovat? Kolik já mám těch vláken, fibers? 0. OK, to asi zpracujeme. Dobrá, zpracujeme to. Už, já nevím, kdy se to zkazí, jo. Tak, teďka, můžeme něco vařit. Ano, můžeme to vařit, to hnusné jídlo, to můžeme, teda to hnusné maso, z toho uvaříme jídlo. Dobrá. Tak, bitva pokračuje, doufám, že na nás nebudou nějak útočit, i když my bychom měli být v té modré zóně, tak jsme v klidu. Trošku zrychlíme. A dneska stihneme víc věcí třeba. Tak. Ty jsi tady. Co tady? Workbench. Tam bychom mohli udělat tohle. Počkej, ty šípy mám? Já mám je hotový? Já nemám, ty bláho, jsem měl udělat. Do prčic. OK. Tak je udělej. Jo, jasně. Udělej je. Tak, dobrý. Hele, super, ty jsi hotovej tady, ty pojď vzít, ty krásu, teď máme těch vláken docela dost. Dobrá, co já s váma chci dělat? Já bych možná, co ty seš, ty umíš stavět? Umíš stavět, co? Ne, craftit umíš, to by tady potřebuju. Počkej, tak... OK, tak nikam nemůžeme. Já jsem chtěl jít rybařit, ale... OK, tak tady zůstaneme. Kolik máme jídla? 10 jídla, ty krásu toho jídla tady? To je neskutečný. Ach jo. Vodu převařuji. Jako měli bychom dělat cihly, no. Ale já bych se potřeboval teďka podívat, jestli nepotřebuju... Já bych se měl podívat, jestli nepotřebuju ten materiál na nějakou stavbu. Já myslím, že 6 stejně nebude stačit a cihly prostě potřebuju. Takže musíme udělat tak jako tak. OK, zrychlíme.
Jak jsme na tom s tou vodou teda? Kolik máme? 13 vody. Okej, okay, dobrá. Přemýšlím, jestli ještě převařit vodu. Proč ne? Tak. Ty. Repair nic. Tady prkne nějaký udělej. Jasný. A ty jsi tady relativně takhle k ničemu teďka. To se upgradeovat nedá, že jo, nějak, takže to asi zbytečný tady dělat. OK. Zrychlíme. Nevím, jestli ho léčit, ty bláho, slightly. Jestli se vyléčí, když bude ležet. Já myslím, že by se mohl vyléčit, když bude ležet, ne? By mohl. A oni už asi nestřílejí na nás možná. Tak pojď rybařit. A ty by si mohla jít odpočnout. Je taky zajímavý, že na nás útočej, když je písečná bouře. To mi přijde takový jako docela blbý útočit, zvlášť jako šípama. Ten vítr. Co? Ne? OK. Dobrá. Co dál? Tyjo, já nemám úplně moc co dělat, ale... Upgrady. Co na upgrady? Spoustu věcí. Ty sady prostě potřebujeme, ty nástroje. Tak workbench, pojď na workbench. Na to potřebujeme dvě prkna a jedny tyhle, ok. Louč máme. Přemýšlím ještě, koho třeba vezmeme sebou na scavenging, si říkám. Asi Viatora vypadá na tom jako vypadá nejlíp. Úplně nechápu tenhle ten ukazatel, jak to funguje jako. Bitva skončila, ok. Bitva skončila. Jak skončila? Nepřátelské síly prchají z bojiště. By mě zajímalo, jestli jakoby ten průběh těch bitev je stejný jako v tom předchozím scénáři. Protože tam taky. První bitvu tak nějak jakože zvládnete v pohodě. Druhá bitva je, myslím, že taky jako jasný vaše vítězství, což vám dá takovou jako naději a sílu a možná vás to trošku uchlácholí. A pak vás to trošku jako semele ta hra. Respektive my máme jako, jo, jakože jsme vyhráli, ale teď musíme dělat spoustu věcí, což nás zbrzdí do dalšího útoku. Jo, dvě sekery opravit, dvě zbroje opravit, pět cihel, opět cihel jsme přišli, což mi tak říká, že bychom mohli něco postit, jo, ty cihly zrovna, ty bláho. OK, mohli bychom si vzít ty věci tady. Počkej, jako, jak jednu, dvě ne? Zraněný jich je pět a my máme... OK. Hele, pošli tohle a tohle. Zatím, tak. Ty jsi dorybařil a co jsme získali? Počkej, co jsme získali tím rybařením? Víme to? Můžeš jít z toho? To strašně dlouho trvá, než se odprostí od té činnosti. Jaký divný. Jo, tady repair. Tak, sekeru můžeme, i tohle můžeme, výborně, tak zbroj, pojď. Nevím. A ještě jednou pojď, zbroj. Jo, s tebou, jo no, ty máš stejně nízký crafting, než tam dojdeš. Bandáž další musíme udělat. Poslat to, to uděláme potom příště. Dobrá, to už asi dlabem na to. Nemůžu ukončit? Urychlíme. Možná bychom mohli ještě stihnout něco udělat, co? Tohle sekeru. Kousíček. Tak.
Dobrá. Viator, on má vlastně úplně nejhorší to inventář. Aisha půjde, Aisha. Ty budeš spát v posteli, Aisha půjde scavengeovat, výborně, a Viator půjde scoutovat. Tak, paráda. To jsme to udělali, takhle, tak jdeme. Jasně sem. Budu něco brát sebou, louč a takovéhle věci, jsou tam nějaký mrtvoly, ale nemyslím si, že tam je něco, co by mi jako vyloženě bránilo v nějakým postupu dál. Takže to zatím brát nebudu a budeme sbírat věci. S tím přenášením tady třeba u toho slunečního paláce jako věcí na jednu pozici, to jsem si říkal, že jako bych taky mohl udělat, ale na jednu stranu si říkám, jako já tím strávím téměř celou tu noc, tím, že to budu přenášet na jedno místo, abych pak jinou noc to mohl všechno naraz jako vzít, že jo. Ono vyjde na stejno, jestli asi to budu jednu celou noc přenášet na jedno místo, anebo jestli jednu celou noc strávím tím, že to pozbírám a odnesu si to do pryč. Protože ono tam toho zase tolik jako nezbývá. Ono by to dávalo smysl, kdyby tam bylo spousta věcí, ale ono tam toho tolik zase nezbývá. To myslím, že za jednu noc stihnu odníst. Louč na ty hady. Louč na ty hady. Teď jsem si vzpomněl. Okay. Zkusíme ty hady? Si říkám, ty jo. No já si říkám, jestli zkusit ty hady, anebo jestli zkusit jít dál. Mimochodem, kam my jsme došli? To by mě teďka zajímalo, kam my jsme došli. Tady jsme museli být. Vagedy Oasis. No. Tyjo, jestli zkusit ty hady? Když zkusíme ty hady, tak tím jsme si zaplácali celou noc a nikam dál se moc nedostanu už. To je problém. Shit. Já mám rád, když objevuju, tam vím, co tam je, nebo jako nevím, že tam bude nějaká událost, jo, jako co, nebo co tam bude za událost, to nevím, ale už tam nic nezískám, žádný suroviny. Ok, tak se tam jdem podívat. To mě trošku jako, možná jsem se tam měl vykašlat. Protože mám zrovna sebou Aishu, která může mít spoustu, nebo má největší inventář a můžu vzít víc věcí. Jo, jakože radši bych snížil někam objevovat něco novýho, než tady, kde už jsem byl a všechno to, většina už toho je pozbíraná a už tady jedu jenom pro tenhle event, zvlášť ty noci jsou takový krátký tady. Dobrá, jasně, koridor je prozkoumat, jasně, hadi, máme torčku, jasně, oheň je vyděsil a uhnuli se. Na stranu jeskyně není otevřená, uvnitř najdeš několik košíků, některé z nich jsou tak staré, že se změnily v prach, tak jak vím, že to jsou košíky, když se změnily v prach. Okay. Ale další najdeš užitečné zásoby. Okay. Ha! A jo, dobrý. Ok, tak to bylo užitečné. Jsme našli docela dost top. Ta kamera mě trošku krká, opravdu, já už jsem to zmiňoval několikrát, jediná věc, která v téhle hře je trošku nedodělaná, nepovedená, jo, třeba ono by to mělo se vyříznout nějak ta kamera, nebo zprůhlednit ta překážka, si myslím. Přijde mi to jako blbý, že to takhle, jo, jakože, a já přesto nemůžu kliknout, já nemůžu kliknout na tu cestu, tady je cesta, ale já nemůžu kliknout. To je jediný nesmysl v téhle hře zatím. Jediný opravdu jako, není důvod, proč by to nemohlo být jinak. Proč by to třeba se nemohlo jako vyříznout, schovat, zprůhlednit, jo, a tak dále. Jiný hry to dělají s různýma způsobama. A myslím si, že tohle je naprosto zbytečný, jak to dělají. Jak to je tady udělaný. Ta studna je netknutá. Tady je hlídač, ok. Minulý kolo se tam dalo vybrat. Tam se dala vybrat voda. Jak se proplížíš mezi kameny, hrozný smrad zaútočí na tvé smysly, ještě dřív, než uvidíš zdroj. Když se přiblížíš, blíže odhalíš mrtvého supa.
ten zápach je hrozný. Ale to, jak to vypadá, z toho se ti dělá ještě větší zle. Vermin to je... Ježíce Vermin. Vermin to je... Prčic. Nemám slovník. Vermin... Havěť, ne? Havěť. To je jako v podstatě jako krysy a takhle. Havěť se... plazí po tom hnícím těle, po té hnící mrtvole a vlastně díky tomu to vypadá, že ta mrtvola je skoro jako naživu, jak se hýbe. Ach, prostě hnusné, nechutné, hrozivé. Ideální jet pro nepřítele. Je to tak jednoduché, prostě hodit tuhle špinavou, hnusnou mrtvolu do oázy a sledovat midlanderské, jak trpí, jak umírají... Nemyslím, jak trpí. Jak umírají v bolestech. Avšak přijdeš o jediný zdroj čerstvé vody v celém údolí. Wow, ok. Shit, tak my to otrávíme. Ale já nevím, co se stane. To je to, že ta hra mi úplně jako přesně neřekne, co se stane. Jo, uvidíš midlanderské trpět, nebo umírat jako v agónii, nebo něco takového. Jako skvělý, ale co to znamená, jako... Nebudou tam stráže, zmizí z té zóny stráže, bude jich míň, jo, nebo jsou slabší, jo, jako nevím, co to znamená technicky jako pro tu hru. Když to na druhou stranu, ta druhá možnost je pro mě zcela jasná. Nebudu mít zdroj pitné vody. To znamená, budu muset neustále převařovat vodu. A tam se dostáváme do problému, kdy... vlastně jsem závislý na tom dříví. A to je konečná surovina. Jestli ta studna je nekonečná, i když jako určitě se vsadím, že nebude stačit ta studna, jo? Ta studna jako taková stačit nebude. Ne, a přijde mi, že nebude stačit ani to převařování jako samotný. Že budu muset kombinovat oba zdroje. Na druhou stranu, já si myslím, že otrávit to můžu kdykoliv. Zatím to tady necháme bejt. Jo, otrávit to můžu prostě kdykoliv. Zbytečný to asi teďka hrotit. Zeleninu asi nepotřebuju úplně. Co to je? Ovoce. Počkej, já měl slíbenou zeleninu a je tady ovoce. Oh, tady je věcí. Oh. Jo, to je ta oáza. Já musím jít zpátky, ale rychle. Pro ten food, ještě jedno. Ona bude nemocná. To prčic, ok, zpět, utíkej. No, jako něco jsme sebrali, ale musíme pak příště sem. A nahoru ještě, ty bláho, nahoru. Ok, to nestíhneme. Oh. Já nevím, jestli když přes to přejdu, jestli mi to něco udělá nebo ne. Nevím úplně přesně, jak funguje ta mechanika toho jakoby hnícího těla, jestli to je, že... V tom musím nějakou dobu stát, jestli přes to přejdu, anebo jsou dva typy. Jedna mrtvola, která blokuje třeba nějaký, nějaký průchod a tím pádem má jakoby horší efekt na mě, anebo a pak je druhá, která je taková jako v prostoru volným a zase takový jako hrozivý efekt nemá. Jo, nevím, jak to funguje. Já zjišťovat to nebudu teda upřímně. Tak, písečná bouře skončila, což je na jednu stranu dobře, na jednu stranu škoda, jako mě nějak jako úplně asi neubližovala, nebo nevím. OK. Počkej, tady se dělou nějaký různý věci. Jo, a to vypadá jako krev do prčic. Vojáci nemají vodu. Jo, já vím. Tak, a tady máme nějaký event ještě. Dobrá, co ta Bastion, jak jsou na tom? Nemají jídlo, nemají vodu. To je musíme všechno dát. A máme ještě jedno zraněného navíc, takže je musíme dát...
musíme jim dát bandáž jednu, tu sekoru opravíme, dobrá. Jedna voda. Jo, ani tahle studna vám nebude stačit. Ani tahle studna mi nebude stačit. Alexios tě znovu navštívil. A můžeš, je ti jasné, že příliš dobře nespal posledních pár dnů. Midlanderští koušou silně. A písečná bouře obráncům práci neulehčuje. Potřebuješ způsob, jak uprchnout. Existují dvě cesty, jak dosáhnout pevniny. Přímo na sever, přes hluboké moře, anebo na východ, podél pobřeží. Okay. Severní cesta je krátká. Je dostatečně krátká a nevyžaduje příliš zásob. Ale vody Lordly Bay jsou smrtící a budeš potřebovat ty správné nebo pořádné nástroje pro navigaci. Astrolábium, ok. Nemůžeme doufat, že vyrobíme tak pokročilý nástroj, ale našli jsme dostatek součástí, abychom ho mohli opravit. Východní cesta je jednodušší, proplavit se východní cestou je jednodušší, ale stejně nebezpečné. Proč je to jednodušší? Okay, no. Vede podél jedné z nejnovějších provincií říše a je domovem lidí, kteří nevždy vítají Sankmariánské s otevřenou náručí. Pro tuto cestu budeš muset vyrobit nějaké zbraně a mnohem více zásob. OK, takže severní cesta. Na to budeme potřebovat to astrolábium, to zní jak nějaká, to zní jak pomůcka, kdyby astrolog, nebo možná spíš astronom, se stal gynekologem. Pardon, zní to divně. Astrolábium a budeme potřebovat nás, a to je všechno, astrolábium, okej. Okay. No, ale ono bude těžký získat asi všechny ty součástky na to. Kdežto ta východní cesta je snažší, ovšem budeme potřebovat zbraně a zásoby. Jo, a méně zásob budeme potřebovat tam. OK, méně zásob a astrolábium, zbraně a více zásob. OK, zajímavé. To je další věc, kterou si nebudu pamatovat. Doufám, že to bude někde napsaný. Teď už si volím. What? No, počkej, jak teďka? Kterou cestou chceš uprchnout z této pasti? Kratší severní cesta... Jo, to je dobrý, že mi to tady zrekapituluju. Kratší severní cesta, pro kterou budeš potřebovat astrolábium a více a méně zásob teda, no? A nebo východní cesta, která vyžaduje zbraně a hodně zásob. Nebo dobře zásobenou tu loď. Severní... Astrolábium, zaměř se na scavengeování, jako získávání těch surovin, že jo, během té noci. Východní, zbraně a více zásob. Fokus, zaměř se na kraftění. Kraftění z věcí, které získávám scavengeováním, takže obojí je zaměření se na scavengeování. Já si říkám, jako, že tohle je takový, jako ta východní by mohla být relativně snažší v tom ohledu, že... že jsou to jako volně dostupné věci, jo, že bude snažší je získat možná, když toto astrolábium, to je specifická jedna věc, kterou asi budu muset někde jako přímo na jednom místě někde získat a otázka je, jestli se mi to podaří. Tady je větší pravděpodobnost, že se mi podaří získat zbraně a zásoby, zase na druhou stranu zbraně, já nevím, zbraně jsem v životě nenašel, v předchozím scénáři. Možná, jo, sekeru, možná jako něco, ale...
Znamená, že budu muset ubírat těm obráncům z tvrze ty zbraně? Hele, já zkusím to astrolábium, uvidíme, to je novinka. Oznámíš své rozhodnutí Alexiosovi, doufaje, že to bude to správné. Životy karavan, posádky karavany a obránců na tom závisí. A není čas ztrácet čas. Pamatuješ si tyto staré rčení. Kde je jedna písečná bouře, tam bude i druhá silnější a smrtí a více smrtí. Oh. Takže písečný bouře tady budou hrát nějakou větší roli. Oh, nebude to jenom taková jako překážka. Dobrá, já jsem chtěl skončit video a teď si zjišťuju vlastně, že už jsem začal den, takže nemůžu. Takže pešek, takže jdeme dál. Takže tohle to doděláme. Materiál jsem nenašel žádný a to mě docela jako krká mimochodem. To mě docela dost krká. Aisha... Pandáš, Viátor, hele Viátore, pojď si lehnout, pojď to odpočnout, ty, počkej, kdo chtěl jíst? Ou, to mlíko, on chtěl jíst, to mlíko mu trošku zahnalo i hlad, mi přijde. Ha, zajímavé. Takhle, pojď sem, zásoby, jak jsme na tom, jídlo, maso. Fresh, ta mrtvola, to je divný, ty mrtvoly se buď to nekazej, buď to nějaký jako, buď to mají nastavený, že se nakazej, což je divný, že jo, to by se mělo kazit stejně jako maso, anebo to je nějaký bug, nevím. Poslat zásoby bychom měli, až vyrobíme teda ty bandáže a jídlo poslat rozhodně a vodu taky zase, takže ty krafti, dobrá. Jo, ty zvířata musíme taky obstarat do prčic. Mimochodem tady vlevo koukám, že nám něco přibylo novýho, což je docela nebezpečný. Počkejte, já si to hnedka přečtu. Čas zbývající do další velké bouře. Okolo 2 týdnů. Au. Mimochodem, další útok je za 3 dny. OK. Tak, bandáže. Myslím, že můžeme poslat asi věci, že jo? Takže. Jídlo nemají vůbec žádný. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pošleme jídla. Tady máte dost jídla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady máte vodu. Tyjo, cihly bych taky rád nějaký poslal. Ještě jednu bandáž pošleme. Sekeru. Zbroj. A to je všechno. A tohle všechno nám přidá pouze plus 1 síla. OK. Tyjo, ty cíly bych poslal. A já nevím, jestli je nebudu potřebovat, tak ještě uvidíme. Dobrá, musíme jídlo pro zvířata vyrobit. Uděláme jedno nebo dvě? Ne, počkej, tady uděláme 2 možná. Uděláme 2. Můžeme udělat 2, oni to sežerou, on toho sežerou hodně. Dobrý, teď zase jsem asi trignul lidi, kteří řešili, jestli jsem, že proč dávám věci po jednom a ne po 2 rovnou. Protože nikdy nevím. Velmi hladový, OK. Ono dává i míň, a to je možná způsobený tím, že tady je víc kos. Než v tom předchozím scénáři. No hlavně musíme mít materiál na opravu ty, že jo, ty lodě. Okay. Jo, já nemám materiál. Mimochodem budovy, ještě se potřebuji podívat, co všechno budeme muset dělat. Jak jsou najezený? Oni jsou furt hladoví. Zjáš sarandu. Ty kozy jsou příšerní. Okay. Strašný žrouti. Tak, sušičku mám všechno. Já mám všechno kromě kompostera. Mi přijde možná zbytečná záležitost. Rain Collector. Wow. To už jde jako taková... Jo, vlastně v Armory já můžu vyrábět zbraně. Jsem na to úplně zapomněl. Tady je Armory.
Kurňa, to je drahý jako svině, ale... OK. Za 2 týdny, to je 14 dnů, 21... 14 dnů, to bude 21 dnů, OK. Tohle mi přijde jako strašný... rain collector. Kolik tady můžu nazbírat vody, jako? Rozsuraní. V tom případě by to bylo dobré dávat někam do stínu asi, že jo? Kde je ráno stín? A stejně na to, já nemám suroviny. Počkej, potřeboval jsem... Ne, ty tady zůstaň. Potřeboval jsem na to tady... co na to potřebuju? Cihly. Na co potřebuju cihly? Takhle. Tak, na co potřebuju cihly? Ne, zbytek už nechci. Takže jako na upgrade asi v podstatě. Na nový budovy... Jo, na armory potřebujeme cihly. 2 cihly ještě potřebujeme. 6 cihel celkem, to je hnus. Okej, materiál. Na co potřebujeme materiál? Na komposter, to úplně asi nehrotím teďka. Ne, na zahrádku. Chci zahrádku? Zeleninu, bylinky a ovoce. A rozhodně potřebujeme na další pec, budeme potřebovat materiál, tyjo, 8. Spoustu materiálu. Prostě materiál potřebujeme spoustu, hlavně na výrobu cihel a železa a tak dále. A prkna potřebujeme, OK. Do prčic. My jsme furt hladový, ty vole. Jsou nenažraný ty kozy. Ty kozy jsou nenažraný. Dobrá, no já nemám co dělat upřímně. Já nemám, tady nemůžu dávat nic, protože nemám materiál. A nebo tam dáme ten poslední, já tam nechci dávat ten poslední materiál. Můžeme vyrábět nějaký asi zásoby. Jako bandáže vyrobit asi. Zkusíme... ty nástroje možná. Další ty potřebujeme, 2 teďka, dobrý. Možná prkna vyrobíme nějaký, ono není fakt moc co dělat jako. Přímě nevím no. Rybařit no, leda. Leda rybařit, takže jak to zrychlíme, ať. Hele, Aisha je trochu unavená, běž si lehnout. Na ten zbytek. Ne, a Demetrius. Demetrius má kolik slotů? To je vlastně se nedozvím, co? Okay. Tak, a Demetrius, pojď rybařit. Ok, ano, tak to zrychlíme úplně. Pim. No, že co jiného tady já můžu dělat, já tady jako nemám moc co na práci teďka, zvláštní takový. Ta dynamika je tady jiná úplně. Můžu přeskočit den, ale to je zbytečný, asi začneme rybařit. A tady není vůbec vidět. Je nějaká textura, okno, či co. Ok. Hezké, prohledáme mapu. Se rozednívá. Tak. Teda jako naopak, ono se rozednívá, že ono byla. Já tomu vždycky říkám, že v noci jdeme, scavengit, ale jasně. Ale ona je, ono jdeme vlastně přes den scavengit. Nebo nad ránem v podstatě. Ty půjdeš scavengeovat. Ty půjdeš behind enemy lines. Ne, ty půjdeš behind, ne, ty půjdeš sleep in the bed a ty půjdeš scout behind enemy lines. Upřímně radši přijdu možná o Demetria než o Viatora. Nevím, jestli teda Demetrius má nějaký, on je kartograf, tak nevím, jestli mě má nějaký jako lepší schopnosti či co, ale i jako důležitý k tomu astrolábiu, jestli se to nebude hodit. Těžko říct. Každopádně Viator má crafting dobrý, takže to je důležitější v rámci toho života tam. OK, a scavengeovat, Aisha půjde scavengeovat. Výborně. Půjdeme dál, neberu si nic s sebou. Ale karkas už smrdí. OK, takže to trvá jenom deal, vodost deal teda. Dobrá, tak to není bug. Bych se právě divil,
Protože těch bugů narazili jsme na bug za nějakou tu dobu, co to hrajeme, a si nejsem jistý. Myslím, že ne, co? Já bych se vydal teďka možná jiným směrem. S iShow. Zase. Abychom zkusili se podívat taky dál. Co je tohle? Tady zavaleniny nějaký? OK, lopatu budeme. Tarkiln. Tady bude Dehet. Nebo co? Dehet to je, že jo? Tar. Co jsme nechali tady? Senosti to nechci. Nahoru můžu. Tady je schovka a tady možná vypadá, že budou chodit stráže, nebudou? To by byla takový průchod. Materiál potřebuju. Kámen! Výborně, to pošleme na ty stěny. Já nevím, jestli kámen potřebuji ještě vyloženě na něco jiného. Nebo na hradby, teda jako pro obránce, jo? Jestli to potřebuju. OK, tak to je docela blízko ten Tarkiln. Ono na druhou stranu i v tom předchozím scénáři byl blízko. Jen já jsem byl, nice. Jen já jsem byl blbej a nešel jsem tam. To zapomněl tam jít. 7 materiálů. Holy cow, OK. Co tady potřebuji dávat? Já sebou potřebuju ten pot. Já potřebuji ten pot. Jo. Takže ho sebereme a vznikne nám asi nespomínám na česky. Ta nádoba s tím dechtem, nebo co to je? Dehet to je, ne? OK. Tři prkna, dobrý. Tady budeme potřebovat, a ještě vezmu asi, ještě asi jeden udělám rovnou teda, když už jsem tady, asi jo, proč ne. By se mi mělo uvolnit místo, že jo, dvě ty prázdné nádoby jsem měl a teď mám dvě naplněný, okej, okay, tak by mělo uvolnit jedno místo. Když to bude zase dlouhý video tohle, jo, výborně, místo uvolněno, tak. Tam je stráž. To nevadí, dál se stejně nedostaneme, tady prohledáme ještě tyhle věci, výborně, potřebujeme dřevo na otop. A tady je mrtvola. To možná potřebujeme spálit? Nevím. Další kyblík. Nebo kyblík, ta nádoba. Mapa, kde jsme? Takže my jsme tím údolím, tady je ten most a my jsme šli, tady je ten východ a my jsme šli takhle dolů a tady jsme došli k té oáze, kde můžeme otrávit tu vodu. Teď jsme vlastně tady, že jdeme tady a tady je nějaký další event. OK. Já myslím, že to můžeme obejít. Proč jdeš nahoru pro to? OK. Tak a musíme zpátky. Wow, nice, OK. Zpět. Ale by šla přes to. Tady je věcí, ty bláho. OK, dobrý, rychle pryč. Nice. To si vezmeme příště. Nebudeme zas tak chamtiví. Nebudeme chtít brát vše. Nějak neodhaduju, už je nemocná. Prčic. Nějak neodhaduju tu dobu, kdy se vrátí zpátky, no. Opravdu tady máte méně času na to prohledávání. Okay. Tak konec, hurá, paráda, 40 minut, jajks. No to byla klidná, výborně. Útok může přijít každým dnem. No. To se uvidíme zase někdy příště, co? Co vy na to? Já myslím, že dobrý, že jsme tak nějak udělali spoustu věcí, dozvěděli jsme se spoustu věcí a můžeme zase pokračovat dál. Teď musíme dodělat to astrolábium nějak, najít nějak asi jako opravit, či co? Možná na to ten Demetrius bude vhodnej, že to bude vidět, jak se to opravuje, nebo co já vím, jak to funguje, nebo stačí jenom mít dostatek součástek a můžete to opravit. No, jídlo není problém, voda zatím taky ne, trošku asi, ale možná bude do budoucna, si myslím, ještě aby nebyla v tomhle scénáři, že jo, tady na poušti, to by bylo divný, kdyby nebyla voda problém a
Co je problém je materiál, ten je hodně velký problém, protože potřebujeme spoustu cihel a železa a nemám materiál, ze kterého bychom to dělali. Nemám materiál ani, abych postavil další pec, že jo, natož abych v té jedné peci prostě dělal ty věci. No. Uvidíme. Každopádně z tohle videa je to všechno, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Sea Survival Glory a Victis, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.